Worldwide Classic uvádí anglický seriál Bludička. Kuklení. Všechno to začalo jedné noci, když jsem obzvláště krásně zářila. Právě jsem začala tančit mezi stromy. No tak co je, no paní? To jsou jen můry, bludičko, řekla víla Maeve. Můry, které přitahuje tvoje báječné světlo. Jsou to jen a jenom můry, drahá. Jenom můry, jen můry, zlobila se housenka Agnes. Abyste věděli, tak můry jsou jedním z přírodních zázraků. Poslední výkřik ve světě designu, tryskové letouny ve světě hmyzu a navíc mám mezi nimi přátele, nemluvě o příbuzenstvu. Strýčku Herolde, to jsem já, Agnes. Ahojte to, Hildo, přijdu k vám na návštěvu. No, takhle nás Agnes unavovala, až jsem raději vypnula světlo a můry odletěly pryč. Ovšem nevíte, co bylo druhý den. Dobrý den, Agnes, řekl Můk a Agnes na to. Co to říkala? Říkala, že nemůže mluvit, protože má plnou pusu hřebíků, sdělila Elza. Kriste, pane, žasla Mavis, co to znamená ta divná stavba? Je čas kuklení, podotkla Agnes, zkrátka vyrábím si kuklu. Už brzy se zavřu do tohoto útulného bytečku, trochu si schrupnu a vzbudím se jako fešná můra. A pak si protáhnu zmačkaná křídla a vznesu se vzhůru do modravých neznámých dálek. Sákryš, řekl Můk, to je ale mazané. Já bych spíš řekla, že smutné. No, ať tak či tak, brzy na to se Agnes zakuklila a tvrdě usnula. Halo, Agnes, volala Maeve. A můra z tebe už je? Ne, ještě ne. Tak to šlo den za dnem. Halo, Agnes, a co můra už z tebe je? Ne, ještě ne. Po týdnu nebo tak nějak se Agnes ozvala na ten dotaz už trochu naštvaně. Ne, ještě nejsem. Jednoho dne se tu však náhle objevil poštovní slimák. Mám tu expresní balík pro housenku, Agnes, řekl slimák. O, moc děkuji, prohodil a pokračoval k Agnes. No a druhý den poté... Halo, Agnes, co ta můra už z tebe je? Pohni. Jak se vám líbím. No a teď můj start. Divné, zkusím to znovu. Zvláštní věc. Malý technický problém, přátelé. V tom se mezi námi objevila Edna. Řekla, co to tam ta pitomá housenka vyvádí s tím směšným kloboukem na hlavě? Před chvílí se proměnila v přenádhernou můru, odpověděla Mavis. A právě teď se chystá na svůj první veliký let. Blbost, nevěřila Edna. Vidím hloupou housenku v nemožném klobouku. Ovšem, jestli chce vyletět, proč by ne? A pronesla jedno ze svých zaklínadel. Zničila si ten oblek, zlobil se slimák. A ještě k tomu nebyl tvůj, nebyl její, divila se Mavis. Ale ovšem, že ne, ten oblek jí totiž kvůli vám zapůjčil Mol. A chudinka Agnes, takže se z lásky k nám převlékla za obyčejného Mola, řekla Mavis. Pro Worldwide Classic vyrobila společnost Mandrax v roce 2007.